jistě mě znáte. Jsem miláček města, pan tajemnej. Dámy, prosím, kroťte se. Jak víte, naše město zásobuju neotřelejma novinkama a záhadama, jaký svět dosud nespatřil. Ale dost o mě, hleďte. Pozor. Já! Jo! A nyní promluví Mabel Angelo. Stačí, Mabel. Díky, že jste přišli. Tuhle sochu jsem udělala vlastníma rukama. Je potřísněna krví, potem, slzama a slinama. A jo, a nyní vaše dotazy, pán vzadu. Starej McGaget, místní cvok. Jsou ty vaškoví lidi živí? A doplňující dotaz, lze přežít v spouru vaškových figurín? Ano. Další, prosím. To by všude vlez z pavlačové drbny. Opravdu si myslíte, že tu máte osmý div světa? Váš mikrofon je krutý stehno, Toby. Myslíte? Další dotaz. Šandra Chiménezová, skutečná reportérka. Vaše letáky slibují všem účastníkům pizzu zdarma. Platí to? Tisková chyba. Dobrou noc, vážení. Otvíračka se vydařila. To si nechám líbit. Takových peněz. A může za to jediný člověk? Tenhle chlap. Au. Jo, ty taky pidiš vice. Zítra ráno musíme nalakovat další burany. Tak šup, šup. Děti. Nuže, detektive, nechcete se na to vykváknout? Nechte si ty poznámky. Ha, kačer hloupá. No, musím.